Dobrý den, v tomto návodu pro tvorbu XY nového nebo také bodového grafu si kladu za cíl předvést žákům vše potřebné, aby mohli ve fyzice vytvářet grafy, které se jim hodí. Postup, který vidíš na obrazovce, je univerzální, obecný pro jakýkoliv typ grafu, jakákoliv data. Bez označení naučíš se vkládat data do grafu, upravovat, tedy dovednosti, které se ti hodí pro tvorbu grafu. Nejen tak, že označíš nějaká data, dáš vložit a něco z toho máš. Tímto způsobem jsi schopen jakýkoliv graf, kdykoliv, jakkoliv upravit, odebrat data, přidat data. Jako první si vytvoř tabulku s daty. Klepni kurzor mimo tabulku a přes kartu vložit vlož potřebný typ grafu. Graf je prázdný, musíš do něj teprve přidat data. Označ graf, zobrazí se dvojkarta nástroje grafu a v kartě návrh klepni na vybrat data. Tímto způsobem začneš do grafu přidávat data a postupně se ti zobrazí křivky. Tady vidíš, jak se to dělá. Ještě si to řekneme pro třetí látku. Dej přidat. Název řady, ten se ti pak zobrazí v grafu. Takže například název látky toulen. Označ data, která budou na ose x a na ose y. Přidá se do grafu třetí řada dat. Potvrď tlačítkem OK. V grafu máš nyní všechna data, která máš v tabulce. Označ graf a přes tlačítko plus přidej název grafu a název os. Každý graf tohle musí mít, aby se vědělo přesně, co vyjadřuje, co popisuje, co znázorňuje. Pro název osy použij ve fyzice značku fyzikální veličiny a její jednotku. To bohatě stačí. Název grafu by měl být takový, který nám řekne přesně, co za graf to je. V tomto případě třeba vliv měrné tepelné kapacity na nárůst teploty při ohřevu látky, něco takového podobného. Je-li to někde vhodné, například při krátkém názvu osy, otoč název y nové osy vodorovně. Tím ten graf příliš nezmenšíš. Kdyby ano, radši ho nech svisle, tedy natočený. V případě, že má graf více křivek, přidej legendu. Legenda zobrazuje názvy datových řad, které si přidával na začátku. Všichni na první pohled budou vědět v tomto případě, která křivka patří jaké látce. Velmi vhodné je upravit rozsah os, to znamená dát osám takové hodnoty, co nejbliž minimální a maximální hodnotě dat, aby graf co nejlépe a nejpodrobněji zobrazoval tvoje naměřené hodnoty, aby byl co nejpřehlednější. Vždy se snaž, aby plocha grafu byla co nejvíce využita s co nejméně volným prostorem. Grafy pak budou mnohem přehlednější a malé rozdíly budou lépe vidět. Grafy umisťuj jako samostatné listy. Za prvé zlepšíš přehlednost listů tam, kde máš data a tabulky z daty. Taky se budeš lépe v grafech orientovat a když je budeš takhle ukazovat, budou lépe vidět detaily, protože všechno bude krásně velké. Jakmile bude mít graf maximální velikost, zvětš všechno písmo tak, aby bylo vše dobře viditelné, čitelné i z větší vzdálenosti, zvlášť když promítáš přes data projektor.
U tohoto typu grafu je vhodné ke každé křivce vložit, vepsat hodnotu měrné tepelné kapacity každé z těchto tří látek nebo z těch látek, které použiješ. Minimálně to vyžaduji pro projekt, který mám k měrné tepelné kapacitě. Klepni na kartu vložit, v části ilustrace na nabídku obrazce a vlož textové pole. Klepni někam v grafu a tam už můžeš psát text. Před chvílí si viděl postup, jak vkládat do Excelu i do Wordu, případně PowerPointu vzorce. Pokud jsi se dostal až sem, blahopřeji, protože tady uvidíš část, jak získat data pro graf k ochlazování. Pokud budeš postupovat jako pro ohřev, budou křivky rostoucí. Ty potřebuješ, aby byly klesající. To znamená, že hodnoty teplot, o které se látka ochladí při odebrání nějakého tepla, je potřeba odečíst od nějaké maximální teploty. Tady v tomto postupu jsem zvolil 50 stupňů Celsia. Proto každou hodnotu vypočítané změny teploty látky odečítám od 50 stupňů Celsia, aby byla po každé nižší a nižší a opravdu křivky měly klesající trend. Jakým způsobem vypočítat, buď to pochopíš tady z těch textů, co jsou napsané, anebo v hodině. Věřím, že to budeš schopen zvládnout, pochopit tady.